Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího streamu. Dobrý den, Není. Třeba, čau, čau. Není třeba představovat našeho dalšího hosta. Nevím, Myslíš? Je... Ano, naš skvělý kameraman, střihač a dneškem youtuber. Uh, dobře. On Krejčí. Dobře. Myslíš, že jsem youtuber? Já myslím, že jakoby... Václav, kde je youtuber? O tom si dneska budeme povídat od A do Z, to znamená, youtuber je prostě osoba... Kreativní nějakým způsobem, která se věnuje produkci videí na YouTube, používá to jako platformu. Víme, že je to platforma. Pro nás je to asi více než jako nějaká koníčková věc. Když vlastně teďko naše YouTube kanály jsou koníček, ale ano. pro firmy je to prostě další možnost, jak komunikovat s publikem. A já už jsem to hodněkrát říkal s tou komunitou, jak komunikovat, že vlastně je tam ta komunita trošku jiná. Je to tak. Myslím si, že to oba i cejtíme a asi víc lidí, kteří se nějakým těm sociálním sítím věnují a tvoří video, protože samozřejmě YouTube je jako platforma na video, tak co se týče porovnání třeba YouTube a ostatní sociální sítě, dejme tomu Instagram, tak prostě ta komunita na tom YouTube je taková věrnější nebo, nebo silnější, že vlastně tam si vybuduješ, vybuduješ nějaký to svoje publikum, a žijou vlastně tak nějak s tebou. Nebo aspoň tak já to cítím jako z té tvorby vlastní na, to, na, na ten YouTube, tak, tak tak nějak si myslím, že tu zpětnou vazbu takhle mám. Mm, mm. Že to tak jako funguje uh, trošku lepší. Není to tak uh, uh, rychlo, rychlo kvaškový obsah a rychlo, uh, rychlo konzumovatelný obsah jako třeba Instagram prostě, mm. kde samozřejmě všichni jedeme takhle, scrollujeme a... a uh, Všichni to víme, že prostě ten obsah se tam jako ztrácí a kdežto ten YouTube jednak už a samotnou tou tvorbou, že jo, to video prostě pokud tvoříš nějakým zajímavým způsobem, tak tak to nějakou dobu trvá, musíš tomu dát nějakou lásku a čas a možná i tím vlastně tam potom ta komunita to víc ocení a jsou takový prostě věrnější a víc s tebou tam jakoby sdílej to, co tam, to, co tam tvoříš, no. Mm -hmm. Já už jsem tady třeba pustil takhle na ukázku jedno video, je to z, je, jeden z našich posledních počinů ve spolupráci s Petrem Bambouskem, kdy nás vzal do terénu. E, náš tým vlastně, co má tady na starosti, co se týče YouTube pro e, Fotoškoda, tak děláme vlastně nějakou video, nějaký videa. Já a ty střídáme se s týmem, který obsahuje i tamhle rada, přímo za, za strojema. A Michala Houtka, Luďka Boušku a Boušku samozřejmě kluky, zdravíme, pokud se někdo kouká, rado se kouká. <laughs> A vždycky, vždycky. Ta pravidelnost je na tom asi ten hlavní základ, proč vlastně je takovým hezkým příkladem, že je YouTube Fotoškoda, i když je to firemní YouTube, což by mohlo někteří lidi odradit, tak ta pravidelnost je tím klíčem, proč ten YouTube takhle jede teď. Je to tak. Asi všichni jako všeobecně víme, o těch sociálních sítích se to prostě ví, že člověk musí nějakým tím způsobem, nějakým způsobem krmit ten algoritmus a pak se říká, že ti to chytne a ty čísla porostou. u toho YouTube si myslím, že tam je to o hodně jako ještě víc znát, že pokud tam člověk opravdu si dá tu práci a pravidelně tvoří, já nevím, jedno video aspoň týdně, a je tam ta pravidelnost, tak samozřejmě ne okamžitě, ale za nějaký čas to opravdu chytne tu stoupající tendenci. Mm -hmm. A je na tom krásně vidět, nejsou to tisíce sledujících, pokud člověk jako nemá ten kontent nějaký originální a, a všeobecný, všeobecný takový, takovej, hmm. že přece jenom, když se budeme bavit o tom našem, co, co tvoříme, tak je to, neříkám úplně úzce zaměřená skupina, ale je to, je to už jakoby specializovaný téma, prostě foto, video hmm. a to není úplně všeobecně pro všechny, ale a, takže tam ty čísla samozřejmě neporostou nějak úplně jako radikálně nahoru, ale oba moc dobře víme, že pokud ten člověk si dá tu práci a jedno video týdně tam prostě vytvoří tak, tak samozřejmě ty čísla postupně lezou nahoru, přibejvají ty věrný, věrný tam ty sledující a diváci, když to, když prostě měsíc to necháš, tak samozřejmě ten, v těch číslech je to krásně hmm. vidět a YouTube, jak má to YouTube studio, tak tam samozřejmě ty statistiky je nádherně jako jednoduchý sledovat, co všechno, hmm. jaký video, kdo kolik ti to přineslo sledujících a, a jak, jak se mu daří a tak, což se mi na YouTube třeba líbí, pokud to člověk chce brát nějakým tímhle s tím stylem. Neříkám, že tvořím na YouTube, protože by tam porostou nějak čísla, ale prostě mě to baví. Mám to opravdu jako koníček, co se týče těch, toho mýho kanálu. Tak ty statistiky, které tam člověk se na to může podívat a třeba zjistit, že, ty, že v nějakým úseku, v nějakých videích, třeba řeknu prostě v, v druhé minutě byl hrozný pokles, že to lidi přestali sledovat, tak na to koukneš, co se tam stalo a zjistí, že tam děláš pravidelně nějakou věc, která ty lidi prostě vlastně odradí a vypnou to, A což na těch ostatních sociálních sítích tolik není. Ta zpětná, hmm. nebo ta zpětná vazba, to, že se můžeš takhle podívat na ty statistiky, je super. A můžeš to zase zapracovat v to, že zlepšíš tu svoji vlastní tvorbu, je to tak? tu, kterou tam vlastně tvoříš. No. Hmm. Hmm. Je pravda, když teda odskočím k těm dalším sociálním sítím jenom lehce, ale určitě ten YouTube jedeme dneska hlavně, tak vlastně třeba Instagram mi přijde, že mě v posledních měsících, možná i roce už celým, přestal úplně motivovat. Ne, necítím tam takový to, jak mi tam někdo prostě dá srdíčko k fotce, jako mě to prostě to jako nebere. Navíc se mi už celkově strašně přestalo líbit, už mám dneska větší telefony ten formát konkrétně na ty fotky, je to malý, je to malý. takový, hmm. já nevím no, nějak hmm. už to tam tolik nekonzumuju, vlastně Ale... to tam jenom dávám proto abych udržel tu komunitu a to už mi přijde špatně, já to tam správně bych to neměl dělat, hmm. jo. Já, zrovna dneska i na workshopu, co jsem, co jsem měl, co jsme se bavili, jako o videu tam, tak jsem říkal i těm lidem, že ať když budou vstupovat do toho světa videa a budou samozřejmě asi někam ty výsledky prostě dávat, hmm. ať už YouTube nebo prostě Instagram nebo něco takového, ať to primárně dělají, protože když to video natočejí a sestřihají, tak z toho mají dobrý pocit, že zase to udělají třeba o něco líp než to poslední video. A pak to, že to tam někde prostě je a nějaký lidi to vidějí, komentují, dávají tu zpětnou vazbu, je hrozně hezký, ale soustředit se na to, že budu tvořit teďka, si řeknu, a bude země YouTuber. Hmm a budu tvořit jenom proto, že prostě jednoho je. krásného dne mě to třeba bude jako živit. To si myslím, že není jako ta správná cesta, protože tam podle mě strašně rychle člověk může vyhořet. Hmm. Protože si řekne, OK, a teď to pojede a teď tam budu prostě, budu to grandit a tři videa týdně, což je hrozně náročné jako pro obyčejného člověka říct, no tak si natočíš tři videa týdně. A ono hmm. vymýšlet to, natáčet, střihat, zabere to spoustu času a dělat to jenom proto, že tam porostou nějaký čísla a vlastně nemít z toho, jako, toho samotného fyzického procesu jako natáčení střihů radost, podle mě hrozně rychle ten člověk jako vyhoří a podle mě spoustě lidem se to jako stalo. Že to hmm, to je rozhodně, to, tak jako... to, to asi jo. Ale když jsme říkali o té komunitě na YouTube, tak tady třeba na to video, který tady vlastně krásně vidíme, že jsme ho publikovali před měsícem, podržím tam kurzor, tak přesně vidím čtvrtý. 2023 jsme publikovali, má to 5,3 tisíce zhlédnutí, což je nad nadprůměr na, na naše videa. Je to určitě tím hostem, který tam prostě byl jo, a který tak. je nekonečnou studnicí. Peťan, to je, to je radost s ním, jako tak, tak video. A k tomu, abych e, narazil na, to, na, ten, na tu rozdílnou komunitu, kterou vy si tam třeba budete postupně tvořit, tak skutečně tam není jenom srdíčko. Ty lidi, když už si dají tu práci s tím, že budou komentovat, tak já teď, kdybych tady byl komentoval, jo, že prostě vidíte, Petr je velký šéf, dělá předpoklad... nepřekonatelné fotky, díky za video. Další moc hezký díl, hlavně co to bylo řečeno, a sice, že je potřeba uspůsobit technice přístup, prostě dlouhý komentáře, který, když si to pročítáme s Honzou, tak opravdu vidíme tu okamžitou zpětnou vazbu velmi silnou, a to právě je to na těch dalších sítích takhle necítím. Ja. Takže v tomhle je, je, je to určitě to, je specifický. Radost. Myslím, že to YouTube v tomhle je opravdu hmm. jako specifický, že člověk, když tam začne dělat. Jednak i jako pro sebe, že z toho má radost, že si tam začne prostě něco tvořit pro radost, a to video ho baví a začne to tam prostě nějakým způsobem dávat na, na ten YouTube a začne mít tuhle tu zpětnou vazbu a začne si tam budovat to, uh, to publikum. Hmm. Tak uh, si myslím, že se mu to jako brzo vrátí, že ty lidi poznají, že to dělá rád, hmm. že ho to baví. A vlastně ještě když potom to navede na to, že třeba těm lidem opravdu něco přinese, to znamená, neříkám, že, že v dnešní době jako tutoriály a nějaký, nějaký návody, hmm. jak to, protože co si budeme říkat, YouTube je jedna z nejvíc jakoby, používaných platform na vyhledávání čehokoliv. A, a, když, když nevím, co mám, když, nevím, když co? nevím, co, tak se podívám na YouTube a určitě tam někdo na to udělal video a vlastně nemusím nic číst, podívám se na pětiminutový video a vím, jak to mám udělat. Nejenom teda ve světě fotky a videa, ale prakticky se to dá uplatnit na cokoliv, co v životě člověk jo, dělá, jo. protože ten obsah tam je jako hrozně široký záběr, že jo, tam, tam je prostě, tam je všechno, jako na YouTube je to. Je to je tak. To to. A když si člověk vybere to svoje téma, co ho vlastně baví, a, že my děláme fotku, video, ale když by člověk dělal cokoliv, nebo firma, když má nějaký jakýkoliv produkt, a vlastně si myslím, že to YouTube je velice pěkná platforma, jak to lidem představit, jak představit to, co se třeba v té firmě děje, prostě a dá se tam s těma lidma víc spojit, vlastně udělat tam takový jako větší, větší vazbu na ty lidi těma delšíma videama, než když prostě to je s fotkou a krátkým 15 vteřinovým videem prostě na, na Instagramu, no. Teď vám dám jeden takový tady jednu takovou agitku si uděláme. Pokud koukáte na tohleto video, tak si tady takhle pod tím videem klikněte. Já, si, já tady třeba už odebírám, ale já si ten odběr odhlásím tady z fotoškoly abyste viděli, že tady to černé tlačítko, jestli ho má běda vám, tak dejte odebírat. A pak si to ještě rozklikněte a tam vidíte ten zvoneček a ten si zaklikněte a ono vám to okamžitě hodí notifikaci i do e-mailu. Je to všechno spojené s Gmailem, všechno je to Google, že jo. Takže tohle to určitě udělejte. Jakmile vyleze nový vidím... video, tak budete vědět a můžete koukat. <laughs> Přesně tak, sypeme to tam opravdu pravidelně. Upozorním ještě na tom YouTube na úterní pravidelný streamy Luďka s Michalem upozorním na pravidelnost fotoškoly každý pátek, ob pátek vlastně hmm. a teďko se to střídá s náma. Hmm. rok aktuálně jedeme Tipy na techniku. Pokud byste se chtěli dostat trošku i do toho videa, tak jsme udělali celou videoškolu. Takový ty základy, že Onzo, to, to tam. Jsem vlastně vůbec Je to tam. Tam jsme jeli celý rok vlastně video od základu, od nějakého nastavení foťáku. Měli jsme tam nějaký typy, jak co kde natáčet, na zvuk. Hmm. Měli jsme tam tipy na postprodukci už. A takové věci, takže vlastně po zhlídnutí celého toho playlistu by měl člověk být teoreticky schopný prostě vytvořit, vytvořit video od začátku do konce, a od toho natočení hmm. až po ten export. Hmm. A tak to je, tady vidím 25 dílů. No, hezký Víš to, byl ten rok, jo. Neuvěřitelný. A nicméně... spoustu lidí třeba se bojí, hmm. uh, že to je hrozně složitý, to video, a, a jak to budu dělat a tak. A je to o tom jenom si trošku vzdělat, kouknout se buď na nějaký videa třeba takhle na, na, tom YouTube, anebo zajít třeba tady na nějaký workshopy tady za, na tom fotofestu, že jich je hafo Ale. prostě. Takže uh, jenom do sebe nalej ty základy a pak mít nějaký stroj i třeba telefon, jako v dnešní době prostě na telefon se dají udělat a začít s tím. A Člověk, když překoná to prvotní takový, protože pro spoustu lidí je nepříjemný být před tím foťákem mm. a vlastně natáčet sám sebe mluvit do toho foťáku nebo do té kamery. A je to samozřejmě takový jako nepřirozený, ale člověk, když to překoná a začne točit ty videa jako pravidelnějc a získá k tomu jako tu, tu lásku, tak samozřejmě potom je to jednodušší. naučí se prostě mluvit a naučí se střihat, a pak už to tam začne sypat a, a je to radost. Mm, mm, je to krásný mm. koníček. Je to tak, je to přesně tak, berte to na pohodu. Je to, ten YouTube je jako nástroj, za mě třeba, co to, já si to dělám opravdu jako pro radost. Vím, že tam mám nějakou komunitu, která se točí samozřejmě kolem fotky a videa. A teď jsem tam dělal nějaký typy na, na střih prostě v Da Vinci. To taky jako sklidilo docela pěkný, pěkný, pěkný ohlas, zpětnou vazbu jsem měl tam od toho. Mm. Ale funguje mi to i vlastně, protože já, já vím, že už jsem to říkal loni na streamu, nebo když jsme to měli o těch svatbách a furt se to ještě nezměnilo prostě na svoji sebepropagaci, svoji práci, jsem prostě to řeknu dobytek, prase, nemám, nemám web, Instagramu je můj Instagram, kde to mám spíš takový deníček. Ale třeba co se týče, když zabrouzdám, co jsem teď se o to opřel, že oni jsme vlastně se tady povídali o svatebním videu, tak třeba i to, že mám na YouTube prostě playlist svatebních videí, tak mě, kolikrát už se stalo, viděli jsme vaše videa na YouTube prostě. Pravdě. A je to pěkná platforma na to, že tam člověk, pokud to video ho baví a nějakým způsobem třeba buď to chce dělat, to, že prostě pro někoho, anebo má třeba tendenci, že by si tím přivydělával, prostě už na nějaký úrovni, že by to mohl dělat pro ostatní, tak je to super platforma, kam prostě ty výsledky dávat. A prezentovat to prostě lidem, to je, hmm. to je jako za mě super nástroj, no. Hmm, hmm, hmm. Hele, já jsem tady přihlásil svůj kanál a nemám problém s tím se tady mrknout na nějaký analýzy, jo? A když si to takhle otevřete, hmm. přihlásíte se, uděláte si to, je tam, než budete, nebudeme se asi moc bavit ani o té monetizaci. prostě nějaký tržby tam jsou, neberte to jako hlavní věc, možná se k tomu dostaneme. Nicméně máte prostě Gmail, tak máte YouTubeový kanál víceméně, ten se jmenuje prostě naším jménem, Klasika. A když já si otevřu celý to studio YouTube, tak ten první panel mi ukazuje to poslední aktuální video, který já vidím, že v prvním období, to znamená 92. Ty to je tak dlouho. Hmm? Už je dlouho nic nedělal, Václav. To je hrozný. No, to je přesně, jak jsme říkali, jak přestaneš dělat videa, tak to jde dolů. Jo. Takže já si klidně můžu tady otevřít ty statistiky a přijít na statistiky toho videa. A tady si, pokud nám rychlost internetu dovolí, tak tady vidím že to video má 613 zhlednutí, doba sledování je v pohodě, díky němu jsem přibral jednoho odběratele, to je smutný. A odhadovaný příjem 34 korun, jo. Nicméně to je zase za nějaký, jo, odzveřejnění, takže odzveřejnění mi to uh, do... A, že jo, tam třeba hmm? možná ještě nahoře ten zásah, ano, zapojení ano. a vlastně tyhle ty statistiky jsou krásný v tu chvíli, hmm. kdy člověk chce zjistit, Nějakým způsobem to zjistit vlastně tu zpětnou vazbu, kdy lidi to vypínají v určitý, v určitý době, kolik průměrně dokoukávají a tak. A třeba to upravit ty videa, protože ano, že jo, je to zase, je to trošku specifický ten, ten YouTube, prostě je to furt sociální síť a člověk se snaží tam jako... Dá těm lidem, aby je to bavilo, aby na to, dokou, aby to dokoukávali. Samozřejmě žijeme v rychlé době, takže čím dál tím víc lidí prostě kouká na, na ty rychlé reelsy a storyčka a tak. Ale třeba já osobně jako YouTube je asi moje nejoblíbenější jako sociální taky, platforma. Taky, hm. Jednak tam jako trávím hodně času tím, že tam koukám na věci a na různý videa. Mám oblíbený tvůrce, zahraniční život, tak český prostě. A takže tam jednak trávím čas tím, že koukám jako na ně, samozřejmě spoustu tutoriálů sleduju, prostě učím se nové věci, což je na to úplně skvělý. A i mě baví jako tvořit na to, na, na to YouTube, A je to jako pro mě furt jenom zábava, hmm. ani nemám nějakou jako tendenci, že bych, YouTuber je silný slovo, ale že bych byl YouTuber, že by mě to nějakým zázračným, Zázrakem jeden, jeden den krásně živilo, to, to jako nad tím jako vůbec nepřemýšlím, ale baví mě to, baví mě to tam bodovat nějakou, nějakou tu komunitu, jak jsme říkali mm. a když potom člověk zjistí třeba i nějakou zpětnou vazbu, že se podaří, že na základě toho, co tam člověk třeba tvoří, že to někoho ovlivnilo, inspirovalo, a což mám takovýhle nějaký zpětný vazby od lidí, že, že díky tomu šlu na, nevím, školu prostě, že studujou video a, a film vůbec jako, že se tím budou živit, tak, tak je to úplně skvělý a že jim dáte základy do začátku, oni na tom můžou stavět, tak to je potom jako pro mě jako k nezaplacení, že to, to se mi hrozně líbí. Hmm. Tady vidíte různé další statistiky, jako jak, kolik hodin jasně a je dobrý, že pokud tam podržíte kurzor, tak vám to hned vyhodí průměrnou dobu, ne, to se tady běžně, to neznamená pro váš kanál, ale myslím, že je to jako souběžně pro všechny, teď jsem, myslím si, že to tak je. A další věc, průměrná doba sledování je taky důležitá, že opravdu dáváte jakoby ten na standard, takže vidíte, pak máte takovou dobrou zpětnou vazbu, že to, co děláte, i když to děláte v menším měřítku, tak když to hmm. pustíte, tak to děláte dobře. Prostě. Hmm. Jo, takže já bych asi možná se vrátil k tomu, že ano, když známe spoustu YouTube kanálů, který se vyjadřují třeba k aktuální politické situaci, mm. známe spoustu YouTube reakční kanálů, kanály, který dvo. jsou takový ty, ty reakční kanály, jak říkáš, že teď dneska se budeme vědomat tomu, proč vznikla druhá válka. teďko tam rozebere hodinový elaborát, tak to samozřejmě zasáhne mnohem víc lidí, než tady náš takzvaný níž, mm -hmm. který je prostě mm -hmm. pro fotografickou a kráska nějakou kreativní komunitu. Ale uh, je tady i pak hezky vidět, kde jsme to dávali tu statistiku, kdy já, když pustím video, jak to tam vylítne nahoru, že prostě skutečně... Jo, celkový, celkově hmm. ten, je, to, je to, jak jsme říkali, tam pokud člověk by chtěl uh, a zaměřoval se na ty čísla, aby to nějakým způsobem rostlo, hmm. tak samozřejmě je to o tom grindu, opravdu minimálně Aha. to jedno video týdně a pak to postupně krásně roste nahoru. Uh, teď mě úplně napadá krásný příklad české tvůrce a náš kamarád Kuba Šindelář, ano, neho, který jeho, jeho profil, nebo je vůbec jeho videa mě hrozně bavěj. Jsem jeho věrný sledující a šíleně, jako on jede teďka už dobu vlastně, já nevím jak dlouho, ale jede opravdu drží to tempo, že, že dává video, video týdně a má to hezky udělaný a je to super. A na něm je krásně vidět, že teď už tam prostě má má přes pět tisíc lidí prostě a jde to nahoru, protože prostě věnuje se tomu, dá tomu ten čas. Samozřejmě Kuba jako stejně jako my má spoustu práce mimo, prostě dělá spoustu věcí okolo s klukama, že jo, ze, hmm. ze Zero Limits. Ale prostě ten čas si na to najde a není to vždycky jednoduchý, víme to všichni prostě, ale pokud se tomu člověk chce věnovat a baví ho to, tak do toho ten čas investuje. A samozřejmě se to potom vyplácí a, a ta zpětná vazba, jak od lidí, tak samozřejmě asi víme, že Kuba tam má nějakou spolupráci s Tamronem, takže potom i třeba takhle ty značky se vozvou hmm. a tak a je tam možnost nějakých takových věcí. A věřím, že i třeba nějaký, nějaký, že lidi si ho všimnou a třeba nějaký práce mu přiskočí a tak. Je to, je to hmm. vlastně platforma velice jako šikovná pro člověka, který opravdu to video má rád a tvoří ho, tak, hmm. tak je to super věc. Hmm. Tady třeba vidíme krásný srovnání Sony a7 III versus a7 IV, který jsme Super. Kubovi dopomohli uh, z Fotoškoda a on dopomohl nám krásným obsahem na, na to téma, takže Kubo, díky, jestli se koukáš, zdravíme, zdravíme, napiš na nějaký dotaz, <laughs> <laughs> ale uh, tak to je prostě perfektní, tady vidíte dynamický střih, velmi skoky, prostě, že to zumne. když je to statističní video, tak vidíte, jak to tam seká, Jo. jo. takže natočím si to do 4K, abych měl možnost si to prostě trošku říznout. Konec konců ten YouTube stejně je to tak, že to vždycky nějak tu kvalitu přechroupne, viď? Jo. Jaký s tím máš zkušenosti s tou kvalitou? s kvalitou na YouTube poslední videa leju prostě ve 4K. A dřív jsem to dělal prostě jenom full HD a hotovo, ale teď exportuju videa ve 4K, leju tam ve 4K, samozřejmě všichni, nebo všichni ne, ale většina lidí na to kouká stejně asi na telefonu, mm. takže je to vlastně jako, je to jedno. Ale vím, že, nebo aspoň mám takový ten pocit, že pokud tam člověk dá video ve 4K, tak potom to video vypadá jako lepší. I když to člověk kouká na to v telefonu, no. Čau Kubo, zdravíme Čau, ze streamu. Uh, jinak tady jsem chtěl teďka, zrovnaž tam máme Kubu, říct, že na to, aby člověk začal jako na YouTube vytvářet nějaký obsah, hmm. není potřeba hned nějaký studio, prostě tady to je není. krásně vidět, Kuba, Kuba je to dělá z obejváku, prostě je doma potřebuje na to nějaký stroj, to znamená buď foťák, nebo už jsem říkal, dá se to dělat i na telefon. Důležitý určitě zvuk. Zvuk je hrozně nedílnou součástí jako videa a spoustu lidí se zaměřuje na to, aby to hezky vypadalo, a potom, potom, ten zvuk, když tam mluví, tak není, není jako příjemný, není to to a za mě je lepší, když je dobrý zvuk a to video není třeba tak kvalitní i třeba na ten, na ten telefon, ale když ten zvuk je dobrý, takže investovat první věc třeba do nějakého mikrofonu, prostě, hmm. kterým, kterým pozvednu ten zvuk nahoru a za mě to působí lepší, když video jako Nechci jak říkat, hůř vypadá, ale není prostě třeba tak úplně jako do, dotažený úplně. Excelentně, ale dobře to zní, tak pro mě je to jako příjemnější na to koukat, než když je to obráceně, protože mm -hmm. samozřejmě, jakmile to dobře vypadá, tak člověk očekává, že to bude dobře znít, a jakmile tam ten zvuk není dobrý, tak to hrozně jako vyschodí i tu kvalitu toho samotného videa. Mm -hmm. Takže i když použijete mikrofon, jako například Kuba tady používá naprosto základní, prvotní Rode Video Micro, jo. který je asi nejvíc používaným objektivem. Uh, mikrofonem pro všechny mám ho tvůrce. Já mám taky. taky. A prostě stejně po čase se to stane, ať chcete nebo ne, tak chytnete prostě houtků syndrom. Jo. A prostě si nakoupíte ty techniky hromady. To tak prostě je, že na třeba ví, že já jsem prostě uchyl na baťohy, mám doma prostě šest baťohů, co já vím, jo. brašny, prostě tohle všechno. Stejně není jeden, kterým to všechno odnesete. To prostě zdejte to. A to samé jsou mikrofony. Jsou určitý specifický situace, kdy zkrátka potřebujete klopový mikrofony. Naopak jsou zase situace, kdy potřebujete, třeba my tady teď jedeme na sadu, uh, route, jak se to jmenuje, VideoMic Go, klopový mikrofon tady máme, což je vlastně ten lavalír. Tady vidíte nějaký metrový kabel jo, s tou klipsnou. A tady na to my teďko jedeme. Rado vlastně nás tady má oba píchlí. Ano. A pere si to tamhle do toho. Přesně jakhle to vypadá. A tohle je vlastně ta sada, která byla v první, v první, verzi video Mike Go, když se posunu dál, tak byla jeden vysíláč, jeden přijímač, ten lavalír, teďko nevím, jestli k tomu byl dodávaný, myslím si, že ani ne. Což jako mě trošku u toho roudu štvalo. Ono to není, nebyl, není úplně nejlevnější pro někoho, kdo si jako doma natáčí a tohle. Jo. Nicméně je nutný říct, že prostě ten přijímač, pardon, vysílač si někam takhle jste klipli, takže byste tam seděli tu bílou košili. takhle jste tady měli jako tohle. Jako dobrý, ale ne. Takže pak je tady ten lavalír. A co dál? Saramoniky taky využíváme, můžu jo, tady třeba vlastně i ukázat. Taky. Je to je to vlastně na tom, co člověk musí vědět, co vlastně od toho videa očekává nebo mm. jakým způsobem to bude dělat. Pokud by to bylo video, dejme tomu, že od dneska frčejí furt ještě podcasty a mm. tak kdyby člověk vymyslel to, že tam bude si s někým povídat, ať už nějaký hosta nebo takhle ve dvojici, mm. tak samozřejmě asi ty klopové mikrofony můžou být jako do základu, anebo potom koupit dva mikrofony, nějaký... Přesně Jiný na nějakém ramenu nebo něco takového, ale s těma klopovým, aby se to do začátku dalo krásně jo. udělat. A zase je to o tom, co člověk potřebuje, pokud tam bude. Teďka třeba, jak natáčel Kuba, něco takového, prostě budu to, budu to dělat doma, hmm. budu povídat takhle do, tý, do, do toho foťáku nebo do té kamery a budu tam něco vysvětlovat, ukazovat tak klidně ten ten toho roudu to mikro prostě úplně v pohodě, v pohodě úplně v pohodě super Přesně, a ne? je to opravdu znát když by to když porovná člověk jako i ten integrovaný mikrofon který je v tom foťáku oproti tomu když tam dám i tenhle ten malý, ten externí mm. tak ten zvuk je opravdu jako ano. diametrálně jiný ano. a udělá to hromadu práce ano. a zlepší toto video Druhá věc určitě, co bych řešil, kdybych začínal s YouTubem, tak bych přemýšlel nad světlem. Mm -hmm. Spoustu lidí jako by se světlem neumí pracovat, samozřejmě je to pochopitelné, je to, zase se člověk učí prostě zaběhu, je to zase o tom buď se někoho zeptat, jak to udělat, jak to nasvítit, jak dát nějaký to hlavní světlo, jak dát nějaký Obrysový rim light prostě, a něco takového, doplnit to světla má. Zase, když tam hodíš jenom toho kubu, jak to má pěkně nasvětlený, že je prostě mm. nasvětlený nějakým hlavním světlem, má za sebou ty objektivy tam nasvětlený a vypadá to velice pěkně, než když by byl prostě někde v nějakým tmavém rohu a nasvětlený jako jenom jedným, jedným světlem. Má to prostě takovou hloubku díky tomu světle, světlu, to má takový pěkný a vypadá to velice pěkně, takže za mě. Mm. Nebát se toho, že budu klidně natáčet na telefon, ale zvuk a pohrát si se světlem je Přesně jako, je jako důležitá, důležitá do začátku. Jak bych to udělal já, hmm, no. hmm. Tady vidíme, že Kuba svítí tu scénu lehce z mího pohledu, lehce z prava, z jeho pohledu mm -hmm. je to vlastně, že to světlo je lehce zleva. Používá určitě nějaký rozptýlení, případně a. už je to světlo vlastně i tady ty panely, které tady používáme tou plochou, vlastně už za, zaručují trochu toho rozptýlení. My tam na to máme ještě takovou lehkou tka, látku, která prostě hmm. udělá další možnost jako změkčení a proto to je tak jak to je. A přesně jak říká Honza, vzadu tam vidíme na té jeho poličce Kubovi jenom nějakou položenou letku placatou. Jo. Prostě, Malý světílko. Jo, stačí. Nemusí to být zase, jako ne, nebláznil bych hned do začátku jako kupovat... V jako velký vybavení prostě a drahé věci. Dá se hmm. to opravdu udělat pěkný video i s, s málem prostě. Hmm. Začít postupně a když zjistím, že mě to nějakým způsobem baví, tak to postupně třeba upgradeovat a, a vlastně i tím, díky tomu, že Prostě budu kontinuálně tvořit nějaký obsah a najednou ty lidi, třeba co ta, si tam bude člověk budovat tu komunitu, uvidí, se tam něco zlepšilo, změnilo, mm. prostě tak mm. z toho budou mít s tebou radost, prostě, že to dobře vypadá, že to je lepší, a že se něco změnilo mm. a roste to vlastně s tebou, no. Třeba já používám tady to Manfrotto LED světlo Lumimius jako jedno z mnoha světel. Teďko na něj máte ještě desetiprocentní slevu při zadání kódu fes 10 a, a, to je prostě maličký světýlko, který je ale brutálně výkonný. Máte k němu filtry, různý, jaký tady, nebo gely, vidím tady nějaký oteplovací, pak lehkou roztylku. Já jsem, to má takový výkon, že já jsem tam musel ještě, uh, jak se to jmenuje, fotosol má čistící Obrousky takový. To je ten z... pečící papír. No, to jsem to, to taky dá, ale já jsem normálně z toho fotosolu vy, vystřih prostě kolečko a ještě jsem to tam našrouboval, abych to ještě víc rozstýlil. Ono se to tolik nehřeje, celý to světlo je samozřejmě železný, aby tam vzniklo určitý pasivní chlazení. Hmm. Už včera jsme tady od Honzy Nováka slyšeli, ano, přesně, když říkají, letky netopej, tak trochu topej. Trochu topej. My třeba ve studiu máme nějaký Godox, mm -hmm. a to jsme, taky to prostě to jsme 60... už musí mít aktivní chlad, nemá je to právě jenom právě. pasiv. No. Ale třeba teďka co jsme se bavili o těch světlech a jak jsme říkali že postupně se to postupně to s člověkem roste potom mm. a když se tomu věnuje delší dobu tak samozřejmě protože my oba se tím jako živíme Aha. tak to vybavení nějaký už teďka máme ale když jsem začínal dělat ty videa ze začátku prostě protože jenom mě to bavilo a ještě jsem to nedělal pro nikoho jenom pro svoji radost protože to byl prostě koníček a taková droga a vášeň a tak si pamatuju že když jsem natáčel některý videa prostě v garáži doma a neměl jsem žádný velký světlo, tak jsem si udělal normálně z pečící formy na dort. Dal jsem Jasně. tam, koupil jsem letkový pásek a přetak jsem to, aby to bylo rozptýlené, tak jsem to přetak pečíc právě papírem a na pečení. to si měl. Ano. A udělal jsem, udělal jsem, tam prostě papír na pečení, aby to bylo rozpílený. Ale a fungovalo to strašnou dobu. To jsem měl a, i v kanceláři tak ano, A vlastně. používal jsem, to jako, používal jsem to jako hlavní světlo v úvozovkách. A, a přišla neděle. A Žanetka tady od říká, tak Hyničku, já ti udělám tu bábovku. <laughs> Aha. A forma a a byla a forma v, v <laughs> No, tady to je taky zajímavá věc. Joby Bimo ale světlo, to nám tady ukazovali lidi z Manfrota a to je asi velikosti tohodle. Mm -hmm. vysílače. Mm -hmm. Dobrý je, že je to vodotěsný do 30 metrů, takže vy to tam fláknete. A teďko představte si, určitý kreativní potenciál, že musíte jít přes ty svoje hranice, co jste schopný vymyslet, takže osviďte si prostě půl litr s vodou, osviďte si pivo, cokoliv, prostě tyhle všechny jo. věci, když to dobře zapojíš, si s tím známý těma efektama. Dá se s se na jimčku v YouTube kanálu. Dá se s tím hrát. No snad tady, ne? ne? Musíme. Takže Jan Krejčí, prosím, pěkně, jo. To budu já. Jo, jo, jo. A uh, takže to, to jako často je vidět, že když si s tím lehce pohrajete, tak prostě zase tomu přidáte nějaký rozměr. Pak jak se to jako opakuje v těch videích, tak ty lidi z té komunity podle mě se jako navazujou právě tady na to. Že cejtějí, že tam zase bude nějaká vychytávka nebo něco, co si dozvěděj jako hmm. typ. A tak prostě tak no. Jak jednoduše kopíra vlastnosti klipu, Ale to jsem třeba využil a je to strašně super věc. A... Jo. Já jsem, já jsem na začátku roku, uh, protože letošní rok jsem si řekl, že jsem takový volnější jakoby pracovně mm. a snažím se to dodržovat zatím, teď se to začíná pomalu rozjíždět, takže to, to ale těch, ty, tyhle ty první měsíce jsem se snažil mm. a řekl jsem si na začátku roku, že to dodržím a letos budu dělat uh, mm. aspoň jedno video týdně na YouTube právě si pro radost, a abych z toho měl radost a... A pro tu komunitu, právě jak jsem vymyslel, že tam budu dělat i takové návody na Davinči nebo takové mm -hmm. typy. Samozřejmě, jak se začala rozjíždět práce a věci okolo, tak, tak už jsem tam delší dobu teďka zase nic neudělal. Mm -hmm. Ale doufám, že se k tomu zase vrátím, protože, jak jsem říkal, hrozně mě to baví a ta zpětná vazba od té komunity je tam, je tam, příjemná, že mm. prostě právě, jak jsi říkal ty, prostě napíše tam člověk, že tohle jsem hledal, to se mi hodí, teď si střihám video a tohle tam použiju. A občas třeba potom na Instagramu, když ty lidi mě sledují na Instagramu, tak mi pošlou třeba prostě odkaz na to, co se střihali. Já se na to podívám hrozně, mě to baví potom se na to koukat, že ty lidi vidím potom, že se to posouvá a třeba i na základě toho prostě zlepšují tu videotvorbu a je to, je to velice příjemný. No. Hmm, hmm. Takže kopírování vlastností klipu, to je ten adjustment klip, je to ono? Uh, ne, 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 ne. Adjustment Clip bylo něco jiného. Tohle je, tohle je, když uděláš jakoby vlastnosti na jednom klipu, abys to nemusel celý předělávat na druhým, tak jenom prostě jednoduše jo. na pár kliků předěláš, okay. to překopíruješ. Okay. Tak ten vlastně. Adjustment Clip byl dobrý, to mi jako hodně. Ano, ano. To je no, spoustu věcí. Jasně... To je zase postprodukce, že samozřejmě, aby člověk vytvořil nějaký video na YouTube, tak to nějakým způsobem musí stříhat. Uh, ještě se k tomu dostaneme. Dostaneme se tady. ke střihu. Já ještě se dostaneme ke střihu, protože už jsme hezky nakousli teda mikrofony, máme nějakou techniku, to nebudeme řešit. Jako tímhle třeba video nenatočíte, ale zase... <laughs> ale zase je to jiná radost. Jo, zase je to jiná radost, jo. Nicméně, tímto už video nějaký natočíte teda a jedna z takových věcí, která jde napříč všim, je, že ty bezrcadlovky, kromě Olympusu, ale nevím, jestli ten vestavený ND filtr jde použít, použít pro video, tak nemají vestavený ND filtr. Ano, ano. A my musíme, i když teďko testuješ něco, co má, je to malý, kompaktní, ale k tomu se dostaneme ano, taky. Asi. ano. Třeba jsem to a, dostal no, do ruky. No, a to vlastně má vestavený ND filtr. Nicméně klasické kamery prostě mají vestavený ND filtr. Tohle to nemá a my musíme použít něco, co tam našrobujeme. Takže vezmeme co? Vezmeme variabilní ND filtr. Mm. Jsou to vlastně takový sluneční, sluneční brýle pro objektiv nebo potažmo pro ten foťák. Protože když se bavíme o videu, tak samozřejmě pokud člověk ví, jak má nějaké to nastavení toho foťáku být, tak, tak pokud tohle, to nastavení dodrží. Jsou tam nějaké pravidla na rychlost závěrky v rámci nebo na, v návaznosti na snímkovou frekvenci. Mm -hmm. A pokud to udělá takhle, tak vyleze v poledne ven a samozřejmě neuvidí nic než jen bílo, protože to bude prostě přepálený. Jo. A ten ND filter nám právě pomáhá to, že můžeme omezit množství světla, kterých nám vstupuje, vstupuje dovnitř, a tím pádem my si upravíme tu expozici. Takže samozřejmě pravidla jsou to, aby se porušovaly, takže můžu to, můžu to, prostě utáhnout rychlostí u závěrky, ale nebo... jsou tam nějaké věci, jsou tam nějaký věci, které potom v tom videu právě vznikají a není to potom úplně přirozený pro to lidský oko. Ano. Bavím se o rozmazání pohybu prostě ve videu. A tak k tomu nám slouží právě ten ND filtr, že dokážeme udržet to nastavení a Uh, vypadá to pěkně po tomto videu. Je to tak, já tady mám třeba nějaký filtr o velikosti 77 mm, ale tahle ta 35 mm má 52 mm. Takže na to používám takovýhle step up step down kroužek, ano. který jsem si koupil u kluků tady nahoře. Vidím, že to má hezky tady to rozšíření nebo naopak zúžení je krásně takový matný, takže hmm. mi to nehází zpětně žádný odlesky do toho filtru. To je strašně důležitý. A je to tam takhle hezky vlepený. Našroubuju to jednoduše na ten objektiv a takhle vlastně můžu, stejně natáčím jako navíc, někdy natáčím na dva stroje, ale většinou na jeden. Takže vlastně si tam dám ten kroužek, takhle si tam dám. Tudíž můžu jeden filtr použít na celou škálu objektivů, ano. který mám. A je to hlavně proč je to proč to takhle Václav má, mám to tak i já, protože ty ND filtry něco stojí, hmm. dají se koupit samozřejmě jako levný relativně ale ty zase jsou mají nějaké určité nevýhody, že člověk, když ho přitáhne trošku víc, tak to tam dělá prostě takový x-ko, rohy jsou, dva jsou přepálen, dva jsou černé. Takže pokud mm -hmm. se bude bavit jako o ND filtru, tak bych se nebál mm -hmm. koupit alespoň nějakou tu střední třídu, zainvestovat A. do toho ten peníz. A pokud vím, že mám doma sadu objektivů s určitými průměry, prostě tak mm -hmm. bych vzal ten největší. A právě díky těch, těm redukčním kroužkům to vlastně potom mohl používat na ostatní ty objektivy. Samozřejmě je to, má to takové jako nevýhodu, že když tam máš třeba, když vezmeme tu šestnáctku, když se tady ano. máme ty kanonácké věci, tak když vezmeme tu naší 16, prostě, která má malý ten závit a já tam dám, já mám filtry 82, a když to tam dám přes ty kroužky, tak samozřejmě ten objektiv je malinký a na to je nasazený ten velký filtr. Nic to nějak tomu neškodí, ale, ale prostě to vypadá tak jako zvláštně a člověk se na to musí zvyknout. Ale je to lepší, než kupovat vlastně na každý objektiv zvlášť jiný mm -hmm. průměr ND filtru. Člověk tím může trošku ušetřit, protože redukce tamhle stojí 190 korun, ale, ale ty ND filtry, samozřejmě, ta cena je trošku někde jinde. Přesně tak, přesně tak. Takže ano, do, doporučuju. Jinak pozor na to. Všeobecně je známý, že variabilní ND filtry nejsou úplně dobrý na focení mm -hmm. na těch extrémních koncích. Zkrátka je to. Vlastnost. Není to jako, že byste měli horší, lepší, ale prostě, když už to opravdu přitáhnete, v tom případě tady mám 1,5 až 5 stop stmavení. A když to přitáhnu, tak prostě už mi to zamodrává trochu rohy. Opravdu ano. na ty na ty fotky to není úplně ideální, takže tam bych určitě doporučil nějaký jako pevný hmm. variabilní ano, filtry, který, ano, ano, nebo pardon, jo. nevariabilní, jo. Pevný, a, pevný, pevný, no. Ano, pevný, je pevný, je pevný filtry. Takže určitě dobrá věc mít. Co dál? Je to tak. Mám stroj, mám ND filtr, mikrofon. Ale jak jsi na tom s těma stabilizátorem? Já jsem teda, já se <laughs> přiznám, že žádný nemám. Já mám Ronin Esco, ten první vlastně. A samozřejmě s nástupem nebo s nástupem Skoupí R6, která má stabilizaci v těle, ho používám míň a míň. A spíš jsou to, spíš je to ho používám na specifické nějaké věci, kde vím, že budu mít nějaký delší záběr. Hmm. A hodně jsem ho ze začátku používal na svatbách, kde taky od toho jsem hodně ustoupil. Ne, protože by se to, jako nechci říkat, nebo nevyplatilo, samozřejmě vždycky to bude jako stabilnější z toho, z toho gimbálu, než, než z ruky. Já osobně mám te, jakoby, z ruky to video rád, má to zase svoje nevýhody, že když tam dám nějaký širokář, tak samozřejmě víme, co ta R6 dělá v rozích, jako, jak to tak plave. Ale pokud už tam dám nějakou třeba tu 35, tak to už, to, to už je docela v pohodě a z ruky se to krásně dá hmm. s tím natáčet ale gimbal jsem to přestal použít třeba na těch svatbách konkrétně i kvůli tomu, že jsem takovej víc inkognito, neběhám tam prostě s velkým strojem, hmm. že jo takhle přece jenom to nedržím tam před sebou tohle z toho dokážu se tak jako schovat do toho davu hmm. A nicméně pokud mám nějaký jako říct větší natáčení, ale prostě točím něco, kde potřebuji natočit někoho, kde běží prostě nebo něco takového, tak samozřejmě ten gimbal jako přijde hodně vhod, ale už je to specifický na určitý jako typy natáčení. Asi to není úplně nutnost zase do začátku. Hned pokud budu začínat s tím YouTubem, tak to určitě není jako jedna z prvních věcí, do které bych investoval. Je to prostě nástroj zase, který pomůže. Při určitým při druzích natáčení na specifické záběry, ale určitě jako člověk, který hmm. chce něco točit na YouTube, tak se bez toho jako začátku obejde. Hmm. Je to příjemný nástroj, ale není úplně nutný za mě. Přesně tak. Dneska mají i mobily perfektní stabilizaci. Nutno ale říct, že pro mobily ty stabilizátory dneska tady vidím nějaký Zune, Uh, pro smartfony uh, takové čtyřka tři a půl tisíce, prostě hmm. pohoda hmm. a skutečně pro nějaký další práce nebo nějaký trošku cinematickější záběry je ten stabilizátor. Zase je to o tom, hmm. uh, o tom, co člověk na tom YouTube chce tvořit, protože hmm. samozřejmě, jak už jsme říkali, tam na tom YouTube je prostě strašná, strašný rozsah, jakoby toho, co se tam dá tvořit a vůbec každý z nás má jiný koníček, jinou zálibu hmm. a to, jak už jsme se o tom bavili, jakože za mě je ideální, pokud mě něco baví hmm. a v návaznosti na to, o tom tématu chci dělat videa, hmm. ne že budu dělat jenom chci dělat videa a teď tam budu něco jako zběsile tvořit a každý bude úplně o něčem jiným, pokud má člověk opravdu nějakou vášeň a něco ho baví a na to začne vytvářet by ty videa, i pro něj to bude příjemnější. A zase se od toho odvíjí, co všechno budu potřebovat za tu techniku i do toho začátku, že jo. I kdybych to natáčel na telefon, ale budu dělat, baví mě, já nevím, teď mi nic neopadá, natáčet třeba, nevím, sportovní akce a tak. Mm -hmm. A kdybych nějakou dynamiku, tak bych třeba ten gimbal jako koupil mm -hmm. i na ten telefon. Ale pokud budu dělat YouTube kanál o vaření, mm -hmm. tak si radši koupím pěkný stativ stabilní, prostě, s který si dám prostě před sebe, když budu vařit v té kuchyni, s nějakým třeba výklopným ramenem, abych to mohu dělat i ze zhora, a mohu tam variovat ty záběry a tak, tak zase promyslet to, co všechno jako budu potřebovat do toho začátku. A už jsem to říkal, dneska není nutný jako všechno hned ze začátku nakoupit a mít přehrostné hmm. techniky, protože časem člověk zjistí, že to třeba nepoužívá, zbytečně mu to doma bude ležet a mohl ty peníze investovat do něčeho hmm. jako smysluplnějšího, no. Ale už jsem to tady na to najel a tady vidím třeba pro fotoaparát EOS R7, vidím tady klec Black Mamba od SmallRigu. SmallRig je podle mě zajímavá značka, která vtrhla na trh s příslušenstvím, který je kvalitní a poskytuje neskutečnou variabilitu toho, jak dál upravit váš stroj. Já tady třeba mám klasický L-Plate, mm. je to verze 2 už Trošku mi to protáhlo na té R602 ten grip, já mám hodně velký ruce, takže ten malíček teď spočíne na tom gripu. Samozřejmě ten, ten L-bracket mi umožní, když takhle tady odklopím tuhle věc, tak mi umožní uh, vyndat baterku, to je bez problémů. Jo, co je dobrý, tak tady má v sobě takovejhle klíček, takže já to můžu sundat samozřejmě, když chci, ale ten klíček uh, jako nestratím, protože je tam magneticky a ještě za showplay. Umožní mi to vyklopení, umožní mi to přidání dalších sáněk pro blesk, takže já si vlastně můžu dát třeba světlo nahoru, mikrofoncem nebo naopak, že jo, mm. abych trošku zase jel mimo osu fotáku, další věci, jako že korigujete si vlastně prostě celý no. foták do nějakého příslušenství a hodně vám to umožní to že prostě například bude ten záběr stabilnější z ruky. Horní rukojev, tak a tak. dá se s tím zase lepší pracovat, než to držet jako v ruce jenom, no. Hmm, takže určitě je to, doporučím je to, mrknout to, i na tohle. Je to jako taky příjemný, příjemný příslušenství, který zase tu práci jako s tím foťákem při tom natáčení ulehčí, no. Hmm, hmm, hmm. Ty už o tom dlouho přemýšlíš, že o nějakém Ano. Takovýhle nějaký úpravě, dodám, že vlastně, aby to bylo chytrý, tak je tady samozřejmě Arca Swiss, Arca Swiss ten L -bracket je jasný, protože ho používám kvůli focení krajiny, ale, ale ta klec je prostě o tom jednak to i ochrání a samozřejmě i o nějakém rozšíření nejenom prostě závitů, ale i portů a tak dále. Já jsem nedávno už to chtěl pořídit a teď jsem čekal zase, jak dopadne můj foták, takže teď dopad dobře. Tak, hmm. tak. Co, si, co se ti stalo, prosím, tě? řekni to tady do jiteru. Utopil jsem R6. Vřece <laughs> lužnici. Vřece lužnici, naštěstí všechno dopadlo dobře a, a jenom se chvíli sušila v peci a teď už funguje. Máme tak podívej se. příslušenství funguje pro dobře. video a skladem máme více než pět kusů. VHS kazet Maxel. Tak kdybyste někdo chtěli koupit kazetu Maxel za 140 korun, tak můžete. Nekecej. To je neuvěřitelný. Professional grade, master grade. Jako jo, někdo to využívá. No, VHS kazeta, ale. Jo, prostě proč ne? Nicméně tady zrovna vidíme i další set DJI Mike, já jsem ho viděl i v práci. je Tahle zajímavá malá věcička, mimo jiný, že vám poskytne přenos zvuku od těch lidí, co mluví, do vašeho přístroje, tak umí i sama do sebe zároveň nahrávat. Což je zajímavý, mi přijde, protože jsme se trošku bavili, že ty občas používáš klopový mikrofony na svatbách, viď? Ano, ano. A tohle to by řešilo, já mám to, vlastně ty saramoniky řeším a, mám tam připojený externí rekorder, což by tohle to vyřešilo, vlastně nemusel bych tam mít ten přijímač a k tomu připíchli externí rekorder, ale dalo by se to využít tímhle s Hmm. A dalo by se to použít i v rámci toho, že by člověk třeba, když jsme se bavili o tom dneska už o těch podcastech, natáčel člověk ten podcast třeba jenom lehce na telefon prostě, aby hmm. tam měl jakoby tu videostopu a chtěl ten zvuk, aby byl dobrý, tak si natočím to na telefon a pak v postprodukci vlastně vyměním ten zvuk akorát z toho, který bude nahraný externě tady do toho zařízení a taky by se to dalo a zase, jak už jsme o tom mluvili, ten zvuk bude znít o hodně lepší, než když to budu nahrávat jako přímo do toho telefonu. Přesně tak. Zatím, co tady mluvím, tak se mrknem na vaše dotazy. Pokud nějaký máte, tak na to máte ještě 16 minut. Takže já se na to budu podívat. A něco tam skočilo. Zdravím švýcaráky a hlavně velké díky za všechny rady a fotky, videa a sdílení mega cool z cesty do Skocka. No, to je takový ošemetný, protože my jsme vlastně ještě cestu do Skocka moc nezdíleli. A něco je srandovní. málo. něco no, málo. Víš, no. že jsme vlastně nejvíc zdíleli ve videu pro Fotoškoda. Takže ano, my, aby jsme... Ne, ano, my jsme vlastně ne děláme video pro sebe, ale děláme je pro Fotoškoda a jeden vlastně z typů. Je, uh, je to zrovna jeden ano. z těch dluhů, který na, u nás na svých kanálech máme. Ano. Uh, takže ten, ten přijde. Uh, já osobně to mám nějak, nějakým způsobem, jsem tomu chtěl nějakou myšlenku a uh, nějak. Na nějakou jsem přišel, mám to rozpracovaný a po volnech to tak jako dostřihávám, hmm, hmm. ale Možná tomu dávám zbytečně moc lásky, než, než to jako, chce. To než chce, si to jako zaslouží, ale. ale na mám našich kanálech rychlo kvasný materiál nenajdete. Zajímavý je, že abych jenom taky řekl, proč se to tak děje. Jo? Tak si představte, že když natáčíte pět dnů v oba dva, já jsem měl ještě navíc dron, natáčíte pět dnů od rána do večera skoro pořád tak máte toho materiálu tolik, že prostě jsme si potom, ještě jsme se dali, že si ty záběry vyměníme, že se vrátili. Aby a prostě, toho nebylo málo. Každý jsme měli prostě 100 giga materiálu ve videu, což třeba rado by řekl, že je jako prd, ale prostě pro nás, <laughs> no to na mávne ruku, ale pro nás je to prostě, a to jsme toho jeli jenom do Full HD, pro nás je to prostě strašný množství materiálu, s kterým jako musíme pracovat, prohrabat se tím, mezi tím, že zároveň musíte někde v průběhu vydělat na chleba. Není jednoduchý tím to nechci omlouvat, ale prostě na tohle taky myslete a určitě si pořeďte nějaký kvalitní systém, zálohy dat a práce s datama jako takový. Mít něco na paměťový kartě, potom vyfotit u babičky jako Vánoce a potom zase něco tam nahrávat není úplně dobrý. Ano. Takže externí disky jsou určitě must have. Jo. se, co tady nabízíme z externích disků, Už uh. jsme u toho. Když už o tom mluvíš, samozřejmě pokud člověk to YouTube začne dělat, a jak jsme říkali, bude to dělat pravidelně, natočí jedno video týdně, tak samozřejmě ty data nějakým způsobem bude skladovat a ono se to začne kupit, no, takže, takže prostě je potřeba potom myslet i na to, že to místo na discích začne ubývat a, a je důležitý myslet na to, že i tohle stránka věci tam je. Samozřejmě se to dá dělat tak, že natočím Dám video na YouTube a všechno smažu, mm -hmm. a což za mě je velká škoda, protože sami moc dobře víme, když jsme uh, před koncem loňského roku dělali takový ten sestřih uh, náš z, z těch videí všech, mm -hmm. tak je hezký potom se tím probírat a i ty nepovedený záběry a dělat z toho tyhle ty, tyhle, ty videa. Takže pokud ten člověk má uskladněný všechny ty záběry, který, který natáčel za celou tu dobu, tak z toho dá vytvořit vlastně může ten ten obsah jako tvořit furt dokola a dokola z toho, co má natočenýho. Nemusí vždycky natáčet úplně nový video. Přesně tak. A se dál. Zdenda se ptá i na to, že nějakou dobu už používáš Insta 360 akční kameru. Většina lidí ale jede GoPro. Jakou kameru používáš a proč? Já mám malou akční kameru Insta 360 GO 2. 2. A koupil jsem si z jednoho prostého důvodu, hrozně se mi na tom líbilo to, jak je to udělané, že když vyrazím někam s rodinkou, hmm. a nebo něco, něco svýho, svého takový behind the scenes, tak já vůbec vlastně neřeším to, na jednu stranu je to jako trošku kámen úrazu té kamerky, hmm. ale mě se to na tom líbí, že vlastně jsem v tom dění, neřeším to, buď si je to hrozně jednoduše, jako můžu je připnout kam chci, prostě tam takový klip na čepici, takový magnetický medailonek prostě pod triko, držák takový a já to připnu takhle si třeba na tu čepici nebo něco, nebo to někam v tom pouzdru postavím a neřeším to, jenom to nechám nahrávat hmm. a vlastně jsem furt jako součástí toho dění a to se mi na tom hrozně líbí. A ten výstup z toho je super. Jako samozřejmě, jakmile ztratí trošku se světlo, tak tak uh, to video trpí, protože ten snímač v tom je malinký, že jo, ale uh, pokud je to za dne prostě, tak, tak je to super a, a teď se těším, koupím si na to ještě takový nástavec, to na motorce, zkusím to. Hmm. Hmm. Zajímavý. Zdendo, pro tebe informace, s máme poslední kusů fotoškoda. Když se tady stavíš, tak možná ještě něco zařídíme. Do neděle. Je to šikovná, šikovná věcička Takže... a na nějaký jako obsah i na to YouTube bych se nebál to používat. Říkám, je to spoustu lidí třeba, a my jsme taky jako zdárný příklad toho, že řeší, jak to bude vypadat a jak to, jak to bude prostě, jak to natočím a tak. A vlastně nejdůležitější je začít. Jo, Včera říkal kamarád Jarda, je prostě všichni o tom mluvíme. Že prostě začít a začít to tvořit jeď, a dělat, jeď, jeď. prostě a je mm. jedno, jestli to natáčím na R6, jestli to natáčím na telefon. A prostě, pokud má člověk řeknu, co říct v tom videu, nebo předat nějakou buď hodnotu nebo informaci těm lidem tomu publiku, tak prostě bych se nebál tím, co to natáčím, mm. když to dobře zní. Jo, Je to tak, je to tak. <laughs> Takže já jsem vám tady třeba ukázal takový klasický externí disk, který já používám, on ho myslím má taky ano. nějaký lasiny. Takže je to ten Rugged Drive 4 tb tady USB-C, samozřejmě dobrá věc určitě. Ale těch disků tady najdete prostě celou řadu. A data, výborná věc taky, není problém. Jsou tady i nějaký větší, to znamená takový ty, to jsou, jsou vlastně klasický 3,5 palcový disky, které jsou zabudované v něčem hezkém, aby to hezky vypadalo a, je to zase jedno drive. Někdy se vlastně dá koupit i systém, který externě přes nějaký port USB-C Thunderbolt dělá automaticky zálohu. To znamená, máte tam dva disky a jeden se třeba zrcadlí na ten druhý. Pokud hmm. už máte víc dat a dat, o který jako stojíte, nějak jako víc, nebo zákazníci něco takového, tak určitě nějakou minimální zálohu byste dělat měli. Ale to už je na každém z vás. Tak, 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 tak. Ale něco, něco by to rozhodně chtělo, minimálně mít ty dvě kopy a tak dál. Ale Je k tomu tak. asi jinde a možná, že jsme to i dělali ve videoškolu a jsme o tom někde mluvili, takže hmm. nebudu tady to... Je to možný. Jo, jo. Zkusím se podívat dál na nějaký další dotazy, ať to nějak tak stihnem. Chtěl bych se zeptat, jestli máte zkušenosti s Vimem. Jestli nemá lepší kvalitu videa. Přijde mi, že tu brutálně komprimuje hraný záznam. Uh. Já nemám to. Vimeo, na Vimeo mám pár videí, zkoušel jsem to tak, že bych tam měl svatební videa, ale uh, já, mě nějak YouTube roz, přirostlo víc k srdci a už jsem dneska o tom taky mluvil, podle mě 90% lidí jako na to kouká na telefonu, kde vlastně jako tu kvalitu úplně člověk tolik neřeší, na jednu stranu je to pro nás asi dobře, a, a na druhou stranu by potom člověk, když jako tomu dá nějakou tu lásku tomu videu, tak asi by bylo hezký se na to podívat na, na něčem, větším. Ale prostě tak, tak my žijeme, máme ten mm. telefon všichni v kapse a tak to prostě konzumujeme. takže úplně se přiznám, že pro svoje jako videa, co se týče mého kanálu, úplně jako neřeším do detailu jako tu kvalitu a jak mm. to zkomprimuje. A nějak na tom nebazíru, nejsem takový ten úplně, že bych to prostě na, na to koukal, ale vím že, vím, že jsem jako tu informaci slyšel kolikrát, že to Vimeo na to video je možná jako lepší, ale právě přijde, nemám si úplně jako zkušenost, ale třeba mi přijde, že na tom YouTube jednak ho používá jako víc lidí a co, co jsme se o tom bavili, že pokud tam člověk bude nějakou komunitu, tak mi to přijde, že na to, to je, ten YouTube je jako lepší. Aspoň takový mám jako ano. náhled na to. Asi taky. Ahoj, jak je nahrávat akce, jako jsou koncerty a festivaly, kde je zvuk hrozně na No to je zajímavá otázka. My jako často, pokud jsou nějaký velké výkyvy zvuku, hodně okolního bordelu, toho zvukového přece jenom, když se pak už alespoň v základu se trošku podíváte na ten zvuk, tak zjistíte, že třeba nahrát zvuk jako jarního zpěvu ptáků je v naší přírodě skoro nemožný. Furt tam někde lítá letadlo, dál jede auto nebo něco. Takže to je Ruchý, jedna věc. No. Ale zvuk ovládat ho manuálně. Nenechte to úplně na tom nějakém předzesilovači nebo co je v tom stroji, to je samozřejmě jedna cesta, pokud jste takový jako run and gun. Ale nahrát ho manuálně, stáhněte si prostě tu hladinu. Mm. Tak bych to asi dělal já, ale jsem v tom jako úplný amatér, abych pravdu řekl. Jako nemám, řeknu, že koncertama natáčet, mm. jako vysloveně koncert hudební s tím, že budu mít i vlastně jako zvuk z toho, pokud bych se bavím o tom, že tam lítám, jako jak ty říkáš run and go, prostě mm. z toho asi si myslím, ani ten zvuk bych jako nedělal, že bych mm. použil jako prostě... Zase jde o to, jaký ten výstup z toho koncertu má být, pokud to má být krátký jako prezentační video, jenom mm. prostě z toho takový pocitový anebo jestli je to e, přenos něco, jako tady dělá Rado, prostě mm. tak tam ten zvuk asi už bude řešený trochu jinak a myslím si, že by to bylo přes zvukaře tažený, prostě a. už přes nějaký... Přes nějaký ty ale já bych, věci. Ale, jak, jak ty třeba dokumentuješ, nějak, když děláš třeba tu akci Rosa, města Sedlčany, tak prostě tam bych třeba, kdybych chtěl z toho udělat dokument, tak jako zařadím, tak dám sem nějakou ambientní jinou hudbu úplně. Ano. Udělám takový ano. ty establishing shoty, to znamená ty záběry, které jako, kterými uvedu diváka do toho, že jsme někde na nějaký akci, jí se tam, pije se tam pivo, já hmm. nevím, je tam hodně hmm. lidí, kteří se veselej. A pak se třeba pár lidí zeptám na to, jako, co to pro ně historicky ano. ta rosa znamená, tak tam bych jel ten manuální zvuk, stáhnul bych si prostě ten input, to znamená tu úroveň bych hodně podpál dolů, a prostě bych to pak nějak zpracoval v, v postprocesu. A nebo když by to mělo být, že třeba často se snažím tam nějaký úvodní slovo, ať mm -hmm. už moderátorů, nebo tam pan starosta něco říká. A, tak většinou se snažím to, že bych si prostě aspoň na ten jeho mikrofon, když už ne jako přes zvukaře, tak si tam prostě namotat právě normálně so... klopák na externí rekordě jenom bym ho to jako tam zbytečně neobtěžoval, aby tam nikde nebylo něco zbytečně jako navíc. A mm -hmm. je to zase jako. Další prostě vstup, vstup, jak si nahrát ten, ten zvuk a pak ho tam do toho videa přidat jo. a synchronizovat ho vlastně s tím, co si tam natočím, mm -hmm. právě jak ty říkáš, přímo do toho fotáku. A je zase ten zvuk jako něco lepší, než když to budeš natáčet, řeknu, z podpódy a třeba. Ano. Takže ano. tímhle, tím způsobem. Ale řeknu, koncert jako vysloveně, ať už přenos, anebo jako dělat záznam z koncertu, nejsem tím úplně políbený, takže bohužel nemůžu úplně jako. Ježíš, tady zrovna nebudu číst to, to jsme nechtěli vám to rozmluvat, jo. Zrovna jsem přemýšlel o gimbalu a díky, že jste mi to rozmluvili. A ne, to je, <laughs> to je... To je, je hroz, takhle, věc. No, takhle to věc. je to, hrozně jako těžce, je, těžce řečený. ale je to tak, že tenhle ten stroj má stabilizaci snímače, má optickou stabilizaci v objektivu, ty se spojují, bla, bla, bla. Ono to všechno nějak jako stabilizuje. Tohle to už stabilizuje hodně dobře ten, uh, pro určitý situace to natáčení z ruky je prostě v pohodě, ale jsou samozřejmě situace, pro který ten gimbal potřebujete a to nejenom proto, že vám stabilizuje ten obraz, je spousta dalších funkcí, u kterých se o gimbálech moc nemluví, já nevím proč. Umím se představit časozběrný záběr s dynamikou. Když nemáte slider, ještě tady s nějakou tilt kterou tady rado používá, to si úplně hmm. nemůže dovolit každej, Ale klasický gimbal většinou přes aplikaci v mobilu umí udělat časozběr a ještě tam dostanete další pohyb. A to jsou perfektní doprovodní záběry, který prostě z ruky neuděláte. Ani ze stativu. To prostě. S Takže ten gimbal. S tou technikou je to prostě no. se vším. Uh, všeobecně Musím vědět, co jakoby budu tvořit a jestli to, do čeho já investuji, mm. jestli se mi to vyplatí, jestli se mi to buď nějakým způsobem vrátí, nebo mi to ulehčí tu práci, ten výstup to prostě nějakým způsobem zhodnotí. Takže pokud vím, že dělám záběry ty, kde ten gimbal mi to pomůže v tom, že to bude prostě stabilnější, dělám delší záběry, prostě jako běhám za něčím nebo prostě v pohybu hodně, tak já bych ten gimbal jako určitě koupil. Já jsem ho strašnou dobu používal a měl jsem ho, jsem ho na každý svatbě sice se to proneslo, ale potom ty záběry, že na nějaký ty prostě úvodní záběry celého toho prostě prostoru a tak, tak si s tím člověk může dovolit obkroužit prostě tu věc krásně. Samozřejmě, když to dělá prostě člověk z ruky, tak ať to drží hezky, jde ninja volkem, tak stejně to nebude nikdy takový jako z toho gimbálu. Takže tady člověk opravdu musí popřemýšlet, Vyplatí se mi to mm. do toho investovat, vrátí se mi to jako, že prostě to mm. pomůže tomu videu nebo ne. Mm. Já třeba uh, dron jsem si pořídil jenom díky tomu, že jsem uh, měl možnost vlastně uh, být na akci, uh, kde uh, ho pak pilotoval člověk, který na to měl papíry. Věděl jsem, že z té jedné akce ty finance mi ho zaplatí a já ho pak můžu používat pro nějakou osobní potřebu tam, kde samozřejmě je dovoleno a tak dále. Takže třeba takhle, tak si to jako osperverlňte i tak, že pokud máte něco placeného, tak prostě to tam jednoduše zahrnete, protože to na tu práci potřebujete. Pokud hmm. ne, pojďme dál. Jak udělat to, aby si mě vznikla, všimla nějaká značka? To je určitě zajímavý dotaz, jako je Fotoškora nebo jedna nejmenovaná značka, jako Kuby šindáře? No tak my jsme si Kuby úplně nevšimli sami. Samozřejmě těch lidí, jako je Kuba, je tady víc. A to není tak, že by někdo z marketingu na fotoškodě měl čas chodit přes YouTube a hledat nějaký tvůrce. Někdy ano, ale spíš bych řekl, že je to tak, že postupnou prací a pílí toho člověka, že dělal to, co ho baví, tak stejně došel k tomu, že si jednou potřebuje něco pořídit a tak. A tam se vymyslel nějaký průsečík. Samozřejmě my mu dáme nějakou slevu třeba, on za to udělá nějaký uh, obsah, který my potom využijeme a díky tomu vlastně prodáme víc těch foťáků. Takhle to zkrátka ve všem funguje. To znamená, hmm. jestliže někdo prostě vaří, hodně vaří, tak stejně dojde k tomu, že jednou udělá kuchařku, no a na tu kuchařku bude potřeba nějaký sponzor, vydat knihu, není úplně. Takže tam se to zase protne s nějakýma výrobcema nožů, nebo co já vím, mixérů, nebo... Takhle to prostě je v každém odvětví. V každém odvětví. Je to, je to prostě o té pravidelné práci a té tvorbě. A samozřejmě, pokud člověk dělá v nějakým, nějakou tu typ toho videa, nebo prostě tu, co třeba to foto video, tak pokud to dělá pravidelně a dobře, tak ten český rybník není zase tak velký, mm. takže dřív nebo později si samozřejmě ty firmy, ani třeba o tom ten člověk nemusí vědět, že se mnou stalo, že prostě to člověk ani neví, kdo ho všechno sleduje, mm. že jo? To je pravda. A pak z ničeho nic se najednou prostě ozve firma, viděli jsme váš YouTube kanál, moc se nám to líbí, byla by možnost nějak domluvit třeba na videu o tomhle a Aha. o tomhle, ale asi bych to jako, to je to, o čem jsem mluvil, že pokud bych začínal YouTube kanál a nejsem firma, kde to tam chci tlačit jako na propagaci vlastně a to, ale chci to dělat z začátku prostě pro sebe, tak bych určitě nešel do toho, že budu, udělám teďka, začnu točit videa na YouTube s tím, že se mě všimnou nějaký firmy a, a budou mi dávat nějaký spolupráce a, a produkty. To je, za mě je to Lepší do toho, že budu si tvořit pro sebe, baví mě to a zákonitě za mě, prostě pokud to člověk opravdu dělá hmm. jako dobře, tak opravdu tyhle ty věci nějakým způsobem přijdou a tam bych se toho nebál, ale na sílu to tlačit, jakože... Dobrý video, který, když se vrátí k tomu Kubovi, když jste ho tam zmiňoval, jo... Tak se podívejte, že první video na YouTube kanálu Kuby je z 21.1.2019, to jsou 4 roky. Má 530 zhlédnutí, jako nemám tuny, protože se tam většinou už ani nikdo neskroluje, když se dneska ho najde. Ale podívejte se, že tady tvořil hezky, tvořil prostě, na, to je vlastně jedno úplně na co tvořil, ale to video se jmenuje, kdy je správný začít. No tak jestli chcete začínat s YouTubem, tak teď je správný začít. A jestli prostě jste dřevorubec, samozřejmě ve vší bezpečnosti, tak si natáčejte to, jak stromy pro mě za mě. Ale je to prostě pro spoustu lidí strašně zajímavý. Oni to chtějí vědět, jak je kácíte. Ano. Prostě ten tak. Pohled. Ano. Pro já mám třeba i takový jako problém s, se svými, jako by něco tvořím, že mi přijde, že reformace. to, že to, co vlastně <laughs> jako tam chci třeba těm lidem sdělit, je úplně jasná věc, protože prostě v tom žiju, pohybuju se v okruhu lidí, kteří jsou taky fotovideo, bavíme se o tom, ale pro spoustu lidí je hrozně zajímavé jednak jako pohled mm -hmm. to, že něco jim dám nějaký tip na něco a to a pro spoustu lidí je to dobrá rada, využijou to. A nebo když by právě člověk něco dělal, tak pohled do toho zákulisí, jak se to děje, přesně jak jsi říkal Dřevorubec, prostě nevím, jak se to prostě no, dělá. Jestli. A to pro mě to bude zajímavé sledovat. Hmm? A je to zase platforma, už jsme to říkal, je to platforma, kde nikdy nevíte, kdy si to kdo všimne. Hmm. Může to být nějaká firma, může vám to přinést práci. prostě. Hmm? Je to samozřejmě práce navíc, čas strávený tím, ale je to zase možnost, jak propagovat to, co člověk dělá, čím se hmm. potažmo živí a ukázat to prostě na tom YouTube hmm, hmm. a nemusí to být, nemusí to být hnedka Hollywood, jak říkáme, ne, ne. může to být prostě přirozený za začátku a dělat to tak, jak to jde hmm. a postupem času se do toho vrhnou třeba víc a víc. Hmm. Tady jenom prostě vidíte na tom, že to video, a to určitě je dost možné, že tam měl nějaký videa, který už jako stahnul. Je to možný. Hmm. Ale je to čtyři roky a to je čtyři roky prostě práce. Čtyři, to není, ano. nic není v životě hned, takže prostě nějakou dobu to trvá, Někdo to povede. A je vidět super na tom videu teďka, no. co tam bylo předtím, no, jak, jak, se to posunulo, Kuba na krásně, hmm. tam to měl nasvícený no, oproti tomuhle. A Tady je světlo z okna, je to myslím, super. Že, no. Takže je to krásný vidět no, potom. Je to krásný vidět, Prostě dělejte to, když vás to baví. A... Je to o práci, píly a radosti z toho. Ještě by jedna věc, vyvaroval bych se takovýho toho, ty to dáváš na YouTube, ty chceš být jako nějak veřejně známý. Je to prostě, když vás to baví, tak to dělejte. Dneska ano. Je prostě svoboda. Ano. Takže je to ta... tak. tak. Mrkneme se ještě na nějaké poslední dotazy, ale žádné tady nevidím, takže asi je to všechno. A my vám moc děkujeme za sledování. Děkujem. Děkujem. Velice, velice příjemný povídání. Mm, mm, Hezký. Mm. Paráda, pohoda, určitě odebírejte fotoškoda, nezapomeňte na ten zvoneček, určitě si tady dejte odběr u Honzy Krejčího. A i u Vaška. To je také samozřejmě. <laughs> Musíte klikat ten zvoneček, je otázka, se tak na tom neopím, ale ten odběr bude dobrý. Ale určitě no. se uvidíme na dalších, nebo dalších videích. Uvidíme se škodáckých. tady o, o osobně do neděle ve vodičkově 37 Fotoškoda. A to nejenom se mnou a s Honzou, ale i s Radem. A to až do večera. <laughs> A uvidíme se na dalších workshopech, akcích. Tak. Těch cest v tom roce 2023 i do zahraničí je dost, takže přijďte, budeme rádi. Mějte se fajn. Ahoj. Ciao. Ciao.